Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na jednu internetovou teorii, která sahá zpět až do prvních MCU filmů. Red Skull, neboli původní záporák Kapitána Ameriky, byl na stopě Tesseractu, ze kterého chtěl vytvořit super zbraně, ale nakonec ho přenesl na vzdálenou planetu Vormir, kde se z něho stal strážce kamene duší. Ale v tomto videu se podíváme na teorii, která docela přesvědčivě vysvětluje, že ještě jako Red Skull věděl i o dalších kamenech Nekonečna. Ještě chci poděkovat uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy v úrovni Chci hodně podpořit, a které teď vidíte na obrazovce. Tak a teď už můžeme jít na video. V prvním filmu Kapitána Ameriky se herec Hugo Weaving ujal role Red Skulla, který vede uskupení jménem Hydra, které se snaží najít starověkou zbraň známou jako Tesseract. Tento předmět oplývá nezměrnou až skoro nekonečnou silou. A tak vědec Arnim Zola byl schopen z tohoto artefaktu čerpat energii a vytvořil super zbraně pro Hydru. Jenže i přes tuto obří výhodu byl kapitán schopen se svými Howling Commandos Hydru porazit. Během závěrečné bitvy nakonec Tesseract skončil na dně oceánu a nakonec si ho pak vyzvedl S.H.I.E.L.D. Později pak bylo odhaleno, že Tesseract není komiksovou kosmickou kostkou, ale je to vlastně obal pro kámen prostoru, což je jeden z 6 kamenů Nekonečna, které pak ultimátně hledal Thanos. Red Skull tedy nakonec přišel o Tesseract, ale místo toho svůj osud spojil s dalším kamenem Nekonečna, konkrétně kamenem duší, což jsme se dozvěděli o mnoho desítek let později během Avengers Infinity War. Zde totiž došlo k šokujícímu odhalení, nebo spíš potvrzení těch divočejších fanouškovských teorií, které říkaly, že Red Skull nebyl Tesseractem zabit, ale přenesen někam jinam. Konkrétně na planetu Vormir, na které jsme ho pak ve třetích Avengers potkali, i když už ho nehrál Hugo Weaving. Z Red Skulla se stal strážce kamene duší a dostal poněkud nadpřirozenější vzhled. Jeho novým úkolem bylo vysvětlování pravidel pro získání kamene duše všem, kteří si pro něj přišli. Nejprve to vysvětlil Gamoře a Thanosovi v Infinity War a později pak Black Widow a Hawkeyeovi v Endgame. Red Skull si nemohl vzít kámen duší sám pro sebe, protože jeho prokletím bylo, že ostatním bude radit, jak získat to, po čem on sám toužil. Ale podle teorie, kterou si rozebereme, je docela možné, že věděli o zbývajících kamenech Nekonečna ještě před svým nedobrovolným přesunem na Vormir. U Marvelu nám zatím pořádně neprozradili, jak se Red Skull vlastně dozvěděl o Tesseractu v Kapitánovi Amerika. Kromě toho, že se zajímal o severskou mytologii, díky čemuž našel tento artefakt ukrytý na zemi. Pravděpodobně studoval nějaký starodávný text, který ho dovedl k informacím o Asgardianech a následně pak tedy Tesseractu. Mnoho staletí před Red Skullem totiž Odin zanechal Tesseract na zemi a někdo si o tom tehdy nejspíš udělal záznam, který pak tedy Hydra objevila. Navíc tam mohla být i zmínka, co je Tesseract vlastně zač a že je propojen s dalšími významnými kosmickými artefakty. Hydra ale neskončila Red Skullovým přenesením na Vormir, protože ve snímku Avengers Age of Ultron jsme viděli barona von Strakra, který použil Lokiho žezlo, nebo přesněji řečeno žezlo Chitauri, aby provedl experiment na Scarlet Witch a Quicksilverovi, které díky tomuto artefaktu stvořil. Přesněji dal sourozencům Maximoffovým jejich nadpřirozené schopnosti, díky kamenu mysli umístěném v žezlu. Nyní se opět podíváme do docela nedávno vydané knihy Wakanda Files, kterou jsem už v pár videích zmínil. Zde se totiž objevil vzkaz od zmíněného Strakra, který napsal doktoru Listovi. V této poznámce mu popsal důvod, proč Hydra tolik chtěla vytvořit základnu právě v Sokovii, a také zmínil žezlo. O tom napsal, že ví o jeho nesmírném potenciálu a zmínil, že o žezlu a jeho moci věděl i Red Skull. Podle Strakra Red Skull věřil, že žezlo bylo stvořeno bohy. Podobný názor měl Red Skull i na Tesseract, který nazval jako výstavní drahokam Odinovy pokladnice. Fakt, že Red Skull považoval Tesseract a žezlo za božské artefakty, jen dále naznačuje, že očekával, že je mezi těmito předměty i nějaká hlubší spojitost. Mohl navíc vědět, že v žezlu se skrývá kámen duší a že kámen prostoru v Tesseractu je další součást sady artefaktů. Nejzajímavější na tom samozřejmě je, že žezlo Chitauri jsme na Zemi v rámci MCU světa viděli až v roce 2012, takže je zde jasná otázka, jak o něm věděl i Red Skull, který ze Země zmizel na konci druhé světové války. A kromě toho, že byl Red Skull vlastně zohyzděný supervoják, tak pořád to byl jen smrtelník,
který se ale dozvěděl o těchto kosmických artefaktech, aniž by kdy předtím opustil Zemi. A ještě než si představíme další indicie o tom, že Red Skull věděl o všech šesti kamenech nekonečna, tak nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jestli podle vás mohl vědět Red Skull o všech kamenech nekonečna ještě za druhé světové války. Dávalo by tedy docela smysl, že se Red Skull během svého času na Zemi dozvěděl i o dalších kamenech, než jen o kamenech prostoru a mysli. Součástí jeho výzkumu byl nejspíš i kámen duší, o kterém toho tolik věděl v Infinity War, kde poprvé vysvětloval pravidla pro jeho získání. Je tedy ještě možné, že ho některá kosmická bytost proměnila a všemu vysvětlila, ale nic takového nám tvůrci nepotvrdili. V další doplňující knize Marvel Univerza, v originále nazvané Marvel Cinematic Universe Visual Dictionary, bylo odhaleno, že při získávání Tesseractu v Norsku získal Red Skull i pozemskou verzi knihy jménem Book of Yggdrasil. To je filmová kniha, kterou jsme viděli v Thorovi Temný svět, kde z ní četl Odin příběh o temných elfech. Jedná se o knihu, která skýtá mnoho tajemství o celém Marvel vesmíru a obsahuje informace o nejdůležitějších a nejzásadnějších věcech. Tuto knihu také Odin použil jako varování pro Thora ohledně éteru, který v sobě skrýval kámen reality. Za předpokladu, že by pozemská verze byla vlastně kopií té asgardské se stejnými nebo hodně podobnými informacemi, tak by Red Skull určitě věděl i o kamenu reality. Navíc, knihu jsme neviděli ve filmu celou, takže dost pravděpodobně obsahovala informace i o dalších kamenech nekonečna. A byla by tím vysvětlena Strakrova poznámka o tom, že Johann Schmidt alias Red Skull věděl i o kamenu mysli a o žezle Chitauri. Red Skullovi by pak už jen zbývalo získat informace o kamenech času, moci a duše. Přičemž všechny tyto informace mohly být ve zmíněné knize Book of Yggdrasil. Pokud to tady shrneme, tak díky Book of Yggdrasil a svému vlastnímu výzkumu Red Skulla se vlastně Hydra mohla dozvědět o všech šesti kamenech nekonečna. Jak už jsem zmínil, tak Strakr se o Tesseractu a žezlu dozvěděl od Red Skulla, takže ten si to určitě nenechával jen pro sebe. A v Avengers Age of Ultron nám ale stejnojmenný hlavní záporák ukázal, že lidé do té doby nechápali, jak plně kameny nekonečna využít. A Ultron pak byl schopen zasadit kámen mysli do těla Visiona. Lidé například zvládli použít Tesseract jako zdroj neomezené energie, ale Thanos dokázal naplno využít kameny individuálně i všechny najednou. Takže on využil jejich plný potenciál během Avengers Infinity War. Na obranu Hydry tato organizace ani neměla prostředky k tomu, aby se vydala za ostatními kameny nekonečna, protože většina z nich se nacházela hluboko ve vesmíru. Na Zemi byl tedy ještě kámen času, který by v době Red Skulla měla mít The Ancient One, což by rozhodně nebylo v uvozovkách tak jednoduché, jako najít Tesseract někde v Norsku. Každopádně je velice pravděpodobné, že Red Skull věděl o všech kamenech nekonečna a pokud by ho hned ten první, který získal, neposlal na cestu na Vormir, tak by se rozhodně snažil získat i další. Přeci jen, jak řekl v Infinity War, tak na Vormiru stráží poklady, které sám kdysi hledal a teď je za trest už nemůže získat, takže k něm alespoň vede ostatní. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se, hned vedle tlačítka pro odběry, a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Dejte mi do komentářů vědět, jestli podle vás mohl vidět Red Skull o všech kamenech nekonečna ještě za druhé světové války, a jestli byste chtěli, aby se znovu vrátil, tedy že oficiálně volný od hlídání kamene duší na Vormiru. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.